čauky mňouky lidi, jsem tady zase a dneska si uděláme karbošky. Tak a potřebujeme na to. Já mám krkovičku, já si ji umelu, takže potřebujeme na té maso, té krkovičky je asi kilo a půl necelých. Tady mám 3 housky namočené, uvidím, jestli je tam dám úplně všechny, ty pořádně vyždímeme. Samozřejmě potřebujeme česnek, pepř, majoránku, sůl a já tam dávám i trochu plnotučné hořčice a tady máme usmaženou cibulku. Takže já si to maso jdu umlejt, já si ho melu, je to lepší než kupovaný, protože dneska do toho dávají hrůzný věci. No a pustíme se do toho, budeme smažit klasicky na pánvice, i když já je někdy dělám i v troubě. No, takže jdu to nakrájet všechno, voloupeme si česnek a tak dále. A pustíme se do karbošků. Maso jsem si namlela a teď tam dáme ne hrůzný, ale různý věci. Takže pochutiny máme tady pepř, dle svojí chuti samozřejmě. Majoránku, dle své chuti samozřejmě. Sůl, dle své chuti samozřejmě. Cibulku. Někdy dávám i syrovou. Dneska jsem se rozhodla smaženou. Tak, dám tam vrchovatou lžičku. Ale já to vyškrábu, já mám tady jenom trochu. Tak to tam takhle dám. Hořčice. No, teď takhle vždycky vyždímu. To pečivo, já jsem tam teď dala housky, ale hele, když nemám, dávám i chleba. Normálně si nakrájím chleba, namočím ho do studené vody. Takže dle své chuti. Všechno. Tak a teď si to dáme. Já se to teda dávám do robota, aby mi to zamíchalo, protože ta ruka mě ještě bolí, ještě se na to necítím a je toho i hodně. Takže si to prostě zamícháme. Kdo bude chtít, může zahustit. Někdo zahušuje strouhankou, já hladkou moukou. Já nevím proč, ale zdá se mi to takový lepší, že tam není toho moc. Ale já myslím, že ty housky tam máme dost. Takže asi takhle. Já se trochu pospíším. Vyžmíkat. A jak tomu budu dělat bramborovou kaši a okurkový salát. A já doufám, že mi trochu karbanátku, těch našich karbošíků, že nám zbyde i na zejtřek. Moje dcera je zbožňuje, ta nejmladší, a furt chodí a ještě do ručičky, jen tak do ručičky, jen tak do ručičky a nezbyde nic. Takže si jich uděláme hodně, aby jsme měli i jen tak do ručičky. Takže teď si je dáme zamíchat. Mám to promíchaný, tady mám takhle bystičku se studenou vodou, do toho si budu namáčet ruce. No, budeme tvořit takový karbošky, jak je nám libo. Dneska máme sami, jak je nám libo, nebudeme dělat, jak nám není libo. Ať se nám to líbí. Uděláme placatější, ať se nám to pěkně propeče. Tak, hlavně ty mokré ruce, aby se nám to nelepilo. A jestli jste neviděli, že jsem tam dávala česnek, tak jsem ho tam dávala, ale vy jste to nemohli ani vidět, protože já jsem ho dala do mlejnku. Když jsem to mlela, to maso, tak jsem ho dala zároveň do mlejnku. Tak to jsem dělala nějakou hodně malinkou kouličku, malinký karbošík. Tak. No a budeme je vyprážať. Připravte si olej, připravte si pánvičku a budeme je pomalu píct. A já už si dám vařit i bramborovou kaši, nastrouhám si okurku. Takže máme hotovo, připravíme se na další fázi. Já už jsem udělala jeden malý karbošík, takže jsem ochutnala, že jsou fajn. No a tak to si tam dáváme, pomalinku smažíme, změříme si plamen pod tím, já teda příkon. A pomalinku smažíme. Karbošky si otočíme. Já už se tady vedle vaří brambory na tu kaši a já už se těším, jak si dám. Mohla jsem jich tam dát víc,
aby se mi pěkně propekly, no hold. Hold, nedá se nic dělat. Takhle pečeme všechny, dáváme pozor, nikam neodcházíme, co nám to nepřipálí. Krásně se nám pečou karbošky. Já doufám, že jste poznali, že to jsou karbonátky, my jim jenom doma říkáme prostě karbošky. Jasně, jako facka, každý si tomu svýmu jídlu, které doma dělá, může říkat, jak chce, ale nevynáší to ven, protože to je pak průšvih. To je fakt opravdu průšvih. Lidi vás ukomenujou, jsou schopní vás zavraždit. Takže bacha na to, jsou to karbonátky, u nás doma řečeno karbošky. Salát je hotový, putuje do ledničky a čekáme, až se nám fakt uvaří pořád, čekáme teda, až se nám uvaří brambory a dopečou karbošky. Jdeme vytáhnout naše karbošky a já zároveň s bolavým srdcem oznamuji, že vyhodím tuhle pánvičku, na který já zrovna teď peču, protože na dvě věci nemůžu říct tady na jaký. A já už mám na to vztek, normálně cokoliv tam udělám, tak se mi tam přichytává, jo. Takže já teď měním i pánvičku. Odpoledne si koupím novou, já už toho mám opravdu plný zuby. Větší teda, to je hrozný, jak nemáte dobrou pánev, víte, kde to je, že jo? Všichni víte, kde to je. Tak jo, takže já si je takhle vytáhnu, přestávám nadávat. No a dám si se menší, takže to budu smažit díl, ale nevadí. Nevadí, takže jdeme na další kousky. Tak vidíte, změnila jsem pánvičku a už je to všechno v pohodě, tahle je fakt dobrá, ale je malinká, no, tak já si půjdu koupit nějakou lepší, větší, protože já už nevím, jestli na to nervy mám, nebo na to nervy nemám, nevím. Tak, pak mi když tak do komentářů napište, jestli říkáte, já už mám na to nervy, nebo já už na to nemám nervy. Jak se to vlastně říká, jak je to správně. Vytahuju poslední karbošíky. No koukejte, jak je máme krásně zlatý. Doufám, že jsem vás inspirovala, že si je zase a opět uděláte a že si pochutnáte. Takže tady je máme. Počkejte, abyste na to viděli. Takže takhle, tady je máme. Mějte se krásně. Děkuju všem odběratelům, všem koukatelům a čauky lidi.